Mnoho lidí se ptá, jak se v Excelu pracuje s procenty. Není v tom žádná věda. Pojďme se podívat na několik příkladů. První věcí je pochopit, jak Excel procenta chápe. Vězte, že číslo zapsané ze symbolem procenta nebo číslo naformátované jako procento má stejný význam jako číslo desetinné. Je to vhodné zejména ve vzorcích Excelu. Například v buňce A2 mějme hodnotu celkových příjmů. V buňce B2 zadejme procentní sazbu nebo číslo desetinné. Oboje bude mít pro vzorec stejný význam. Daň z příjmu se poté spočítá jako součin sazby a příjmu. Příjem po jako příjem minus daň. Důležité je uvědomit si, že při počítání procent z nějaké hodnoty se jedná vždy o součin procent a oné hodnoty. Na druhém příkladu si ukážeme, jak spočítat procentní podíly části na celku. Mějme v tabulce hodnoty a jejich součet ve sloupci B. Ve sloupci C spočítáme jejich podíl přes vzoreček hodnota děleno Celkem. Vypočítané výsledky chceme ukázat v procentech. Stačí buňku označit a na kartě domů najít ikonu s procenty. Výsledek bude vypadat takto. Doplňte si i ostatní buňky v tomto sloupci. Pro kontrolu musí výjít suma těchto procent 100%. Formát procent vždy číslo nebo výsledek vzorce vynásobí stem a přidá nakonec symbol procenta. 0,5 naformátované na procenta je 50%. Číslo 0,01 je 1% a 1 je v procentech 100%. Třetí příklad ukazuje meziroční srovnání prodeje. Mějme údaje za předchozí dva roky. Ve třetím sloupci chceme vidět, o kolik procent je aktuální údaj vyšší nebo nižší než předchozím roce. Vidělím tedy aktuální hodnotu hodnotou předchozí. A odečtu od toho jedničku. Jedna je totež co 100%. A to, co zbyde, je výsledek. Tím získáme relativní rozdíl ve formě desetinného čísla, ale po aktivaci formátu procent je výsledek takový, jaký jsme chtěli. Je to o 20% více než předtím. V absolutních hodnotách je to o 100 více a 100 je jedna pětina z 500, tedy navýšení je opravdu o 20%. Pokud bychom měli dříve vyšší prodeje než aktuální, bude se jednat o pokles, tedy záporný výsledek, a to už je v našem vzorci také automaticky uvažováno. Symbol procent je někdy možné napsat i přímo z klávesnice, ale pozor, během psaní nebude ikona v Excelu pro formát procent aktivní, protože se dá na buňku aplikovat až po potvrzení obsahu buňky. Ručně napsaný symbol procenta najdeme na klávesnici pod kombinací Shift rovná se.